Ahoj sportovci, vítám vás u prvního dílu mého běžického seriálu, ve kterém si ukážeme správné držení těla. Tak jdeme na to. Správné držení těla je důležité proto, abyste veškerou energii, kterou vydáte, využili k pohybu vpřed. A jako první si ukážeme držení hlavy. Hlava směřuje dopředu, nepohybuje. Doprava ani doleva, dopředu ani dozadu. Oči koukají přímo před sebe ve směru pohybu, nekoukáme pod sebe ani nad sebe. Dále jsou ramena. Když běžíme, nesnažíme se ramena tlačit nahoru. Jo? Když jsme unavení, oni tam sami vyjíždějí, snažíme se je uvolnit a tlačit dolů. Holky se snaží vyprsit, kluci tlačí lopatky k sobě. Dále pohyb paži. Pokrčíme ruce, 90 stupňů, pohyb začíná v ramenním kloubu, pohybujeme se dopředu a dozadu. Jo, zbytečně neotvíráme ten loket. Jo, furt to musí být lehce zavřený. Jo, dáme si tam 5 koruny a budeme se je snažit držet. Ruce nepracují nahoru a dolů, nebo doprava doleva. Jo, jenom ve směru pohybu. Dopředu a dozadu. Pomožte si těma rukama. Ano? Tak, dále. Zatneme lehce břicho, aby nám nevyjížděl zadek dozadu a nedělali jsme Ferdy mravence. Jo? Lehce musíme zatnout břicho a zadek nám hnedka vyjede dopředu. Uvolníme boky, aby za každým krokem jsme mohli vytočit tu pánev. No, každý krok vytáčíme pánev. A teďka si ukážeme pohyb nohou. Nacházíme se v parku na Kraví hoře, kde občas trénuji. A ty možná také. A ukážeme si správný běžický postoj. Zadní noha je proplá, odrážíme se ze špičky. Tělo v jedné přímce. Kotník, koleno, kyčel, ramena. Ramena tlačíme dolů. Nejsme předehlí, nejsme zakloněni. Koukáme před sebe a pracujeme rukama. A více o technice příběhu si řekneme v dalším díle. Na viděnou. A jestli se vám líbí moje rady ohledně běhání, sledujte mě na Instagramu a Facebooku. Čau.